Takže vás vítáme u druhého dílu Cestou na cestou, podcastu Cestou na cestou, to je s matadorem českých výprav a expedic Jirkou Chramosem, ale já s náčelníkem. Druhý díl teda budeme věnovat Namíby. Míby, na nebo možná se ještě i Botswanu tam můžeme trochu zmínit, mm -hmm. uvidíme, jak nám to časově vyjde. Takže já jsem na Namíbi byl, byl státou dvakrát a musím říct, že je to teda fakt jako skvělá země že jak to zmínil v minulém podcastu, že jsi tam chtěl odstěhovat nebo tam je nějakou dobu žil, tak i v mojí hlavě tohle je, že bych se tam někdy chtěl tak na půl odstěhovat, protože je to tam fakt super. A ty nám vlastně tak řekni, jak bys to vysvětlil třeba člověku, co někdy takhle nebylo v Africe, nebo vůbec jako tohle to nezná, tak jak to tam funguje a jak bys tam jako někoho nalákal. Tak na vlastně jsem poprvé, jak jsem říkal, navštívil v roce 2008, kde jsme tam uspořádali dvě výpravy. Rozhodl jsem se, že se tam do pěti let odstěhuju, jak jsem řekl, tak jsem udělal, takže v roce 2013 jsem se odstěhoval do Namíbě, byl jsem tam roka půl, nedostal jsem pracovní povolení, vrátil jsem se zpátky. Od roku 2015 jsem zase vlastně začal dělat výpravy po Evropě, nicméně jsem se pořád do Namíbě vracel s výpravama, já jsem se tam vždycky hrozně rád, mám tam spoustu přátel, opravdu jako přátel. A pořád teda na Míbě je moje srdcová zážitost, je to prostě nádherná země. Abyste si měli představu, je to země, která teda leží na uh, jeho západě Afriky, nad Jižní Afrikou, mezi Angolou a Botswanou. Má ještě horní hranici ze Zambí. Uh, Nejdelší část vlastně omývá teda uh, Atlantský oceán, známý pobřeží Koster. Namíbie je velká tak, jak Německo a Francie rozlohou dohromady a má 3 miliony obyvatel. Je to vlastně nejmenší osídlení, nejmenší osídlení, vlastně hustota osídlení v Africe, země s nejmenší osi, hustotou osídlení v Africe a je to druhá země po Mongolsku, jo, která má nejmenší hustotu osídlení vůbec na světě. No. Uh, pro tu představu, prostě opravdu tam je koncentrace v pár městech těch lidí. A jinak jedete opravdu pustinou, kde jsou malé vesničky, kde žijou prostě různí ty kmeny, ale přesto je to země, kde prostě, která má infrastrukturu, když se vám něco stane, tak máte záruku, že vám někdo prostě pomůže. Jak jsem říkal, je to tak i v té Austrálii, je to velký zájemnosti, takže nemůžete čekat, že to je jak v Evropě prostě při nehodě do 15-20 minut, ale prostě funguje to tam, speciálně v Namíbi jsme dvakrát měli nehodu, kdy vlastně jednou přiletěl vrtulník, jednou přiletělo letadlo. A prostě ten servis, který tam je, já tomu říkám, že Namíbi je taková jako černá Evropa. Jo. Opravdu v tom hlavním městě, v tom Windhuku, jsou veškeré vlastně civilizační vymoženosti, které byste čekali, prostě pořídíte tam potravin, techniky, úplně všechno tak jako kdybyste byli tady u nás. Já když ti do toho teď promiň skočím, tak vlastně já jsem byl poprvý v Africe, Egypt, to nepočítám, ale v Maroku. A pak jsme vlastně letěli do té Namíby a když to srovnám přesně jako Maroko, který je té Evropě blíž, tak tam mi to přišlo takový fakt jako, když přejdeš do Afriky, že prostě ten arabský svět tohleto, že tam jako to, ti to nepřijde jak v Evropě, ale jsem přiletěl do té Namíby, jo, tak malé letiště tohleto. Ale přejdeš do toho hlavního města fakt jako kdybys přijel kamkoliv do nějakého menšího nebo menšího evropského města a prostě to tak na tebe nepůsobí, že se v Africe v podstatě. No je to jako opravdu přesně tak. E, v, tom, v tom hlavním městě je veškerý zázemí, ale výhoda je, že odjedete z hlavního města, odjedete 150 km a jste v, opravdu v, jako v pustině. Uh. Ta divočina samozřejmě začíná někde, kde to má hranice pro ty zvířata, že to je někde na tom hmm. prostě severu od, od nějaký vlastně až jakoby řekl bych lajny a jinde ten výskyt těch zvířat je jakoby menší. Nicméně prostě je to země, která nabízí spoustu podob od hor. Jsou tam dva půl tisíce vysoký vlastně hory. Je tam, jak jsem říkal, největší vlastně dunový pole na Mypnaukluf je tam vlastně buš, je tam savana vlastně v etoše, jo. takže to je hrozně různorodý, když to, když jedete třeba do té bocvany, tak to je v podstatě jakoby placka, kde vlastně se pohybujete jakoby po poušti a po buši, kde je křoví, hmm. jo, ale ta míbě je opravdu hrozně jakoby barvitá, rozmanitá a hmm ty lidi jsou hrozně přátelský, je to asi daný i tím, že vlastně tam od roku 90 je stabilní, 34 let stabilní vláda, kde, jinde v Africe tohle to je. Jo. Ty lidi mají povinnou školní docházku, všichni lidi vlastně dneska pod 45 let mluví anglicky, jo. Takže tam odpadá i ta bariéra, samozřejmě, že když pak jste někde v těch kmenech, tak tam mluví i ty mladí, ty starý samozřejmě ne, ale je to jako obrovská devizatý země, Další věc je, že prostě se snaží ty lidi jakoby vzdělávat, takže pro ně už jsou tam tak daleko, že vědí, že lidský život má nějakou hodnotu. Jo. Když pojedete prostě do Mozambiku, tak víte, že tam prostě nahoře, když přijedete a přijede tam prostě nějaká banda s mačetama, tak jsou schopní prostě vám tu hlavu useknout, protože pro ně to nemá žádnou hodnotu ten lidský život. A když tady ty lidi jsou prostě jakoby relativně civilizovaní, nebo ne relativně, ale jsou civilizovaní, že prostě mají, jakoby bych řekl, už naše Evropské hodnoty, přitom prostě je to pořád Afrika, kde si oni žijou, že tím svým životem mají to kouzelný, kouzelnou větu TIA, to je Afrika, když něco nefunguje, tak je to prostě Afrika, když se tomu jakoby zasmějete a v pohodě všechno jde dál, ale já vlastně jsem, jak jsem říkal, dělal kontinuálně pořád teda nějaký výpravy do Namíbie, občas jsme to spojovali s Botswanou a pak do toho spadnul COVID, takže se to vlastně na... Tři roky zastavilo a loni jsme dělali vlastně velkou výpravu, kam už jsem musel odříkávat prostě těm posádkám, že už to nejde, protože ideálně, když se jede tak v těch šesti autech, jo. to je jakoby lehce říditelný, je to pro ty lidi dobrý, že vlastně není to velká skupina. Každý říká, pojede víc lidí, vydělá člověk víc peněz. Pro mě to tak není. Já prostě chci, aby to bylo vždycky v pohodě a peníze nejsou alfa, omega, alfa, omega, to, aby si to člověk užil, jo. A tam už to došlo do toho, že nás vlastně ve finále bylo 9 aut, což pro mě teda bylo, protože už jsem znal tu skupinu těch 10 a 13 aut, tak jsem říkal, to už je fakt jako na hraně. Nicméně, to bylo super, ty lidi si to užili, na konce chodili, děkovali, že to bylo prostě super zážitek. Já jsem z toho byl teda nadšený i za ně, že se jim to tak líbilo. A hlavně jsem vlastně přijel do té Namíbie, teď jsem viděl prostě tady tu Evropu, kde všichni prostě honíme čas, peníze. Teď ještě do toho vlastně válka na Ukrajině, Fuce, tady prostě co řeší a jsem říkal, proč vlastně já tady v té Evropě jsem, když tady je taková pohoda, tam to na vás prostě úplně rejchne, jo. Jok. Já jsem odjížděl otrávený odsáď, za prostě 14 dní tam už jsem měl úplně lepší náladu a teď jsem měl se svým dlouhodobým kamarádem Jindrou, který se mnou jezdí 20 let, jel se mnou jako spoletec v autě. My jsme projeli teda celou Namíby, Botswanu, jeli jsme tu deltu Okavanga, viděli jsme prostě stovky zvířat, spali jsme v buši, spali jsme v těch táborech, kde prostě opravdu já nevím, 200 metrů od tábora byli lvi, který vztrhli malýho vlastně bůvola, jo. Bylo to prostě jako opravdu si myslím pro ty lidi zážitek, bylo to moc fajn, nebyla žádná krizovka, ta parta byla jakoby bez problémů sehraná. No a teďko oni odletěli, vlastně my to ještě kombinujeme, takže teda jenom na Míby v, Namíby, v Botsva, Namíby, Botsvanu, a vlastně končí se v Kasáne, pak se přeletí na Viktorijní vodopády, takže vlastně vidíte v Viktorijní vodopády, odletíte. No a my jsme s tím Indrou pak se vraceli zpátky, protože za mnou letěla parta kamarádů, kde jsme chtěli najíždět novou trasu, tak jsme jeli spolu a teďko jedno ráno, když jsme vlastně přejížděli, ono to je asi 16 kilometrů, vlastně do, zpátky do Vinhuku, tak jsme to jeli dva dny a to ráno, když jsme vyráželi, někdy v pět hodin jsme stávali, vylezlo sluníčko a teď prostě on tak na mě kouká a říká mi, hele, já to nechápu, když jsi tady tak jako šťastný, tak proč se sem jako nevrátíš, že? Já jsem na ně koukal, a říkal, máš pravdu, tak já se vrátím. No a ne, tak jsme přišli do Vinduku, tak jsem vlastně jel za tou svojí kamarádkou, které, u který jsem vlastně žil vlastně i s Aničkou, když jsme tam byli, a uh, na, řekl jsem to najítě. Ta úplně se rozářila, super, začala obvolávat lidi, že se jako vrátím do Namíbě a oni jsou prostě úplně jiný, jo. Ty afričani prostě vás berou jako rodinu. A kdykoliv jsme tam letěli, tak prostě ona říká, jo máš tady připravený pokoj prostě a, a jsou prostě opravdu vás budou jako rodinu, mají to trošku jinak, je to jako to bývalo dřív u nás asi. Jo. Dneska každý řeší sám sebe, nik nic si jeho nezajímá, tam je to prostě ještě tak, jak to bývalo, všechno je tam dobře. E, nikdo vás nenutí jezdit v elektrickém autě, všichni tam jezdí ve velkých obsahách, prostě všechno je tam, já bych řekl, ještě v pořádku, jo. takže jsem se rozhodl, že se tam zase chci vrátit chci to zrealizovat a chtěl bych vlastně vždycky na sezonu být v Namíbi a pak být vlastně tady, jezdit Dakar, dělat prostě Austrálii, dělat Moab, ale k tomu prostě žítku z roku v té Africe, protože je tam opravdu pohoda. No. A ta Namíbie na vás prostě dejchne nejen ne teda tím prostředím, tou pohodou, ale hlavně tím, že je tam nezničená příroda. Já bych tě ještě do toho skočil jenom jako z pohledu mě, když jsem tam byl poprvé, tak přesně, že oni jsou fakt jako hrozně fajn, nebojí se tam večer vyjít ven, prostě kdybys byl někde v tak tě tam někdo poboda. Tady jsou všichni v pohodě, berou tě jako kámoše v podstatě všichni. Já nevím, že jsem si tam koupit nějakou tašku, že, tu drahou od North Faceu, která tady stojí úplně nesmysl, tak tam to mají ještě levnější pro nás a on mi ukazuje, řekne, vy jste na vejletě, říkám, no, du tak já vám dám slevu. Vy prostě jako úplně jsou hrozně takový, jako vstřícní k těm lidem, co tam přijedou, prostě tak... jako turisti. Že to není jako přesně jak všude jinde v Africe, jsi bílej, tak jsi kasička, Jasný. ale tady to prostě funguje jinak, no. takže jako je to tam fakt super. Kdy, když ještě máme jenom třeba ty ceny v té Namíbi, tak tam opravdu dneska stojí všechno půlku, co v Evropě, jo? Hmm. Uh, Cruiser, novej, nový, sedmičková řada, tady stojí přes 2 miliony, tam stojí novej milion 200, 000, jo. Uh, To se týká a uh, pohoných hmoty 24 korun benzín, jo. Uh, nemovitosti, všechno jídlo. My jsme byli ve 12 lidech v restauraci, měli jsme jídlo, pivo, panáky, platili jsme asi 3,5 tisíce. Jo. No. To tady uh, jako se sbídou na rodina, že no. Takže prostě uh, ceny příznivý, uh, milí lidi, krásný prostředí a jak jsem říkal, hlavně prostě nádherná příroda, kterou oni si chránějí. Vlastně Národní park Etoša byl druhý po krugru Národní park v Africe. A je to jediný oplocený, celý park vlastně. Hmm. V Africe má 22 tisíc čtverečních kilometrů, což je čtvrtina České republiky. Jo? A to je jeden národní park. Tak jenom, abyste měli jako představu, jak je ta míbě prostě obrovská. Já ještě teďka bych možná, aby jsme třeba nikoho nalákali, teď tam pojede, že jo, tak by se třeba mohl přihlásit, tak vlastně tu trasu, co pojedete tenhle ten rok, že by byste vzal tak jakože, že jestli máš v hlavě, kudy pojedete, tak tak nějak říct, co tam všechno uviděj, aby jsme to vlastně. V podstatě, jak jsem říkal, objednávám jakoby ty, Nejlepší za mě auta, který je spolek, že prostě vydržej tu cestu, protože na je celkem v pohodě, ale třeba Botswana, tam už fakt jedete sami za sebe a tam vám jako nikdo nepomůže, jo. tam to prostě jakoby nefunguje. Vy jste ten typ turistů, který je nezajímají, je zajímají lidi, kteří přiletějí někam do lože a nechají tam prostě za noc 25 tisíc, oni jako prostě ryby sploutví, do těch defenderů odevřených odvezou jak těm zvířatům, ještě jsem viděl, že tam třeba udělají stolky a teďko oni prostě sedějí v křesilkách a koukají na hrochy. No to je za mě strašný. Jo. Takže s náma tohle to fakt nesnažíte. Já to vždycky se snažím dělat tak, aby jsme teda měli vybavený terénní auta se střešníma stanama, který mají prostě chladničky, kompletní kempingovou výbavu, kuchyňskou výbavu. Takže opravdu si přivezete baťoch, kdo není dámička, tak tam je i spacák, můžete si vzít samozřejmě svůj, a je to prostě kompletně vybavený ty auta, mají pevnostní rámy, MTčkový kola, navijáky, šnorchly, a jsou to 79 Toyoty, ta pracovní řada, 4 dvojka, řadový šestiválec, nesmrdelný motor, tuhý v obě dvě nápravy, takže to je auto, který prostě je do Afriky. No a s těma, s těma těma autama jedeme, říkám, do těch ideálně šesti aut, skupinka, to znamená nějakých 12, 12 lidí. Někdy můžete samozřejmě třeba i ve čtyřech, když si chcete rozložit ty náklady na to auto. To je asi jakoby jedna z největších položek. To auto stojí zhruba 100 tisíc na těch 16-17 dní. Ale není to omezený tím, kolik v tom je lidí. Prostě. Není to omezený, kolik v tom je lidí, můžou v tom jet 4 je čtyři a tam, jsou tam i dva stany, takže vlastně čtyři lidi mají kde spát, nemá to omezený počet kilometrů nic, takže vlastně jedete, jedete opravdu v terénním autě pro Afriku, který je plně vybavený. Je to jedna z největších položek, pak samozřejmě otázka, kolik stojí letenky, čím později se přihlásíte, tím ty letenky jsou samozřejmě dražší. To pozemní aranžma, v kterém je teda kempy, ubytování na konci a na začátku už nedělá vlastně takovou tu položku, i když samozřejmě díky tomu, co se stalo za covidu, půjčovny prodali vlastně většinu aut. A teď je jako problém vlastně ty auta, aby je měli. Takže já třeba ty auta už mám od ledna nabukovaný, mám tam zaplacenou zálohu a samozřejmě pak už je tam, že třeba 40% vám propadne. Takže do té doby já, když prostě ty lidi nedám dohromady, tak pak ty auta prostě odřeknu a pak buď prostě jsou nebo nejsou. Jo. Tak to je jakoby problém a samozřejmě ubytování něco stojí, protože zase je spousta prostě těch ubytovacích míst zkrachovalo za covidu, takže je jakoby menší nabídka. Nicméně je to pořád řešitelný. My teda odjíždíme, o, myslím se, 8. 20. září letí první skupina, druhá nějakého 10. října. Jedna skupina jede teda z Windhuku do Botswany a do Zimbabwe na Viktorijní vodopády a druhá skupina pojede vlastně v protismíru. Ano. Co můžete vidět, je to vlastně vyjíždí se z Vinduku, jede se do Spitskope, což jsou monolitické nádherné skály, něco třeba jako je Uluru nebo Katatuta v Austrálii. Pak se jede Damaralandem, což je nádherná země nebo nádherný kus Namíbie, kde vlastně jsou skály, je tam ta bůž, je to velmi, velice zajímavé, jsou tam vlastně skalní malby, které jsou chráněné UNESCO. -em. A dostanete se do Hoany River, kde to je vlastně nejoblíbenější moje místo v Namíbi, kam moc turistů nejezdí, protože tam právě potřebujete terénní auto a potřebujete umět jakoby jezdit v terénu, protože se jde vlastně vyslým korytem řeky, kde je písek, kde se to boří, takže musíte mít poruštěný kola, musíte vidět, co s tím. A my tam táboříme, vlastně máme tam divoký tábor, okolo vás jsou prostě divoký zvířata, už se nám i stalo, že ráno jsme vstali, okolo nás byly prostě výstopy, že tam jste opravdu v té divočině bez ostatních turistů, ne tak jako v národních parcích, že vy jste vlastně v té kleci a okolo vás zvířata. No. Že národní park funguje tak, že vlastně, jak jsem říkal, etoše je teda obehnaná celá plotem, je jedno vstupná, ty zvířata můžou dovnitř, nemůžou ven a vy, když do toho parku přijedete, tak jste vlastně v rezortu, který je za plotem. Takže vlastně v tom parku jsou tři nebo čtyři rezorty a vy se vždycky do, můžete při východu slunce vyrazit, do západu slunce musíte být zpátky, jinak dostanete pokutu a vlastně jste za tím plotem a okolo jsou ty zvířata na volno. Když to volany připroste prostě jste v divočině, je to tam opravdu nádherný, to korito řeky je zatím asi 80 kilometrů, jsou tam pouštní sloni, co jsou endemiti, jejich prostě dostovky kusů poslední, takže je to zase něco, co jinde nezažijete, vypadají jinak než africký sloni a je to prostě zážitek, na který se nezapomíná. O tam jedeme do Kaukolendu, kde jsou himbové. Ty vlastně chodí v bederních rouškách, jsou pomazaný tou hlinkou, jsou vlastně taky jako do jo, takže vlastně potom vlastně se suneme úplně na severozápad vlastně země, k hranicím Angoly, na Epupa Falls, což jsou vlastně vodopády na řece Kunene. A kde teda navštívíme i vesnici Himbu a potom je přesun vlastně do Etoši, do toho národního parku, tam jsou vlastně dvě noci, že celý jeden den strávíme v Etoše, kde teda uvidíte zaručeně spoustu zvěře, zvířata jsou zvířata, takže vám nikdo ne neřekne, že prostě uvidíte velkou pětku, je to samozřejmě vždycky o štěstí. Ale tady ta koncentrace těch zvířat je velká a samozřejmě pak e, další je v té Botsvaně. No, když jsem třeba poprý byl na Míbě, tak jsem neviděl ani jednoho lva. Když jsme byli po druhý, tak jsem si říkal, tak to už asi neuvidíme a to jsme byli v Botswaně. Bocvaně. Jak jste ne? Savuty? Ano. Tak v Savuty jsme první den nic neviděli a druhý den jsme viděli spoustu lvů a to bylo super. No. Jo, je to taková klasika, když tam přijedete, teď poprvé někdo vidí, já nevím, springboka, a s zastav, zastavte teď všichni fotěj, jo. Pak už prostě jedete a jenom hlásím vepředu, skákavá kachna a vozle se jenom, to už ani nezastavuj, jo, protože prostě vidíte z týho Springboka ten den, jo. Potom, když se dostanete vlastně do Národního parku Kaudu nebo do té Botswany, tak pak prostě vidíte dvoustýho slona, jo. Takže to je jako jenom pro představu, že vlastně těch zvířat fakt vidíte spoustu a je to opravdu safari, jo. Není to prostě jakože jedete do parku a teď si očkrtnete, že jste viděli 50 zvířat a to je prostě všechno. Jo. Takže opravdu je to prostě safari, kde využíváte ty auta 4x4, potom z toho Národního parku Etoša se vlastně jede dolů, okolo do té delty Okavango a tam je to už vlastně jenom terénem Národní park Moremi až nahoru do Čobe, do Kasáne, a tě, ta, zvířat, ta koncentrace těch zvířat je tam prostě obrovská a jste opravdu v té, si myslím, největší divočině, co můžete být. No. Výhoda je, že vlastně uh, tady jsou tábořiště, které uh, úrovská výhoda, nejsou oplocený, takže normálně vám prostě řeknou, nechoďte prostě večer nikam od ohně, chodějí prostě lvy, hyeny, divoký, ty africký divoký psy, všechno to prostě chodí tím táborem, takže to, to opravdu táboříte, já nevím, 30 metrů od řeky, kde jsou hroši, krokodíly, ale je to v pohodě, nikde se nám nikdy nic nestalo, když prostě víte, jak se chovat, tak prostě není to nic nebezpečného, přestože to tak vypadá, ale je to prostě takový ten zážitek do mortuku kosti, na který vždycky budete vzpomínat. Ještě k tábořištím, tak tam je vlastně super, že i když je to Afrika, tak tam máš jako docela dobrý zázemí, že i když jsi někde v nějaký jako úplný díře, prostě ve vnitrozemí, tak máš tam docela jako relativně čistý záchody, sprchy, ty si to fakt udržujou, no. A nebo naopak zase když máš, tak jak jsme byli u té hroší řeky, to je tam. to je vlastně uh, Kavango nahoře. Tak tam byl přes, zá záchod na tom, posedu. No, tak ta sprcha, jak ti tam rostou ty palmy a všechny no. kytky, tak tam moc pěkný. Určitě to není, není to severní Afrika, kde prostě, víte, jak je to prostě u Arabů z no. To tady prostě není. Kdo má problém s tím letím, tak se nemusí bát, že jakoby těch buškempů, kde vlastně není výbava, tak jsou třeba tři za celou tu akci. Hmm. Jinak je to vždycky o tom, že Každý den dorazíte do nějakého resortu, kde je campsite pro ty auta a zároveň je tam vlastně ubytování pro ty lidi, kteří jezdějí mikrobusama, je tam z i nějaká restaurace, a je tam to zázemí těch toalet, těch, těch sprch, nějakého obfůdku, kde si můžete něco dokoupit, takže tohle není potřeba se bát, když se spí vlastně v té buši nebo potom ty tři dny v té bocvaně, tak tam je to trošku, trošku něco jiného, ale řekl bych, že vlastně bobden minimálně se dostanete ke sprše. Jo. Takže to není, není, to, že byste prostě 14 dní se někde šudlali nějakýma vlhkýma obrouskama. No v těch stanech to spaní je absolutně v pohodě, bezpečný, že jo. I když se spí v té buši, tak se vlastně postaví auta proti sobě, sedí se uprostřed těch aut. Říkám, jezdím tam 15 let, bylo tam se mnou, si, myslím, si troufám říct, přes 100-150 lidí, nikdy se nikomu nic nestalo. Takže není potřeba se toho bát a jak pořád říkám, zážitky jsou to jediné, co vám nikdo nikdy nevezme a to poznání je nejvíc, co může být, takže určitě Namíbie za mě země, která stojí za to vidět a ve spojení s tou Botswanou je to takový bombónek prostě pro lidi, kteří chtějí opravdu vidět tu pravou Afriku. No je to fakt skvělý, jako já vždycky, když o tom někomu vyprávím, tak říkám, že by to za život měl jako každý aspoň jednou vidět, že si udělá jako obrázek jako úplně o jiném světě a přesně tam zjistíš, jako, že se nemusí za něčím honit, že i tak to funguje a prostě je tam člověk spokojený. No. Jenom co prostě přistaneš na letiště, jak my jsme tam přistáli, jak jsme vlastně letěli za tebou s Davidem, tak jsme tam přistáli a nefungoval pás na kufrek. A tady, kdybych já přistál v Praze a nefungoval by pás na kufrek, bych byl a už bych spěchal, rychle jede mi autobus nebo něco a tam, hmm, Afrika, no, tak prostě počkáš, než ti to vynosej z letadla, no. Jasný, jo. No. Neříkám heslo TIA, to je Afrika, to tam jako funguje. Oni mají i když prostě člověk tam pak vlastně je delší dobu, tak pochopí tu jejich mentalitu, že oni vlastně říkají, že ale žijí každý den, jako by byl poslední, protože nevíš, co se stane zítra. A něco to prostě do sebe má, jo. My prostě furt všechno plánujeme na minuty, honíme peníze, čas. Kamkoliv přijedete z Evropy, jestli už je to Austrálie, Afrika, tak vždycky já si přesně mám, když jsem poprvé letěl do Austrálie, tak mám prostě před sebou obraz toho člověka v té půjčovně, když jsme tam přišli. Teď já to půl roku připravoval, měli jsme objednaných, já nevím, 6 nebo 8 aut. Zaplacený všechno, ty auta stály asi 120 tisíc to půjčovního. možná tenkrát ještě víc vezmeme na dlouho. Teď jsem přišel a říká, no tak to mám tady připravený, mám tady prostě dvě auta, mi chybějí, tak ti dám ráno. Teď já úplně jsem na něj jako koukal, teď jsem jako začal prostě se nadechovat, že ho seřvu. A teď mu mi říká, jo, ty jsi z Evropy, viď? no, jsi tam všichni takový vystresovaný, viď? ulítaný, no. Tak mi dal takový to autíčko mačkací antistresové, říká, jak si mačkej autíčko a hoď se do klidu, buď šťastný, že jsi v Austrálii a hoď se do pohody, jo. A teď se začal jako smát, pak mi to vlastně přišlo, že se zase jako úplně tak strašně nic neděje. A tak to je přesně jako v té Africe, že jenom zjistíte, že prostě opravdu uh, to žít tak, jako by byl ten den poslední, má něco prostě do sebe. A já, když jsem se potom roce a půl vrátil jsem do Evropy, jak mi fakt trvalo asi dva měsíce, než jsem to jako pokousal zase zpátky, že přesně tady na ten člověk koukal na ty lidi, jak na mimozemštěny. Jo. Každý prostě letí do té práce, honí ten biznis, honí ten čas, potřebuje, aby vydělal ty peníze, protože my tady prostě všechno máme drahý a jako funguje to opravdu tak, že Uh, my to platíme za ten zbytek světa, jo? protože prostě jsme pracovití, vyděláváme peníze a oni nám to prostě dávají zaplatit. To mě třeba hrozně štve, když pak někam prostě přijedete a teď vidíte, co to stojí tam a to jsou jako úplně věci, jako třeba, nevím, kredit do satelitního telefonu. Jo? Když stojí třikrát tolik, co v té Africe. Tady stojí prostě 500 minut, 15 tisíc a tam přepočtu 5 tisíc. Ta, tak, jako, až, jakoby, to chcete od někoho, když se no tak jsi v Evropě, tak prostě to zaplatíš, jo. A to je jako asi špatně, no, nebo teda aspoň za mě je to špatně. Takže takhle, takhle prostě já, proto já inklinu prostě k té Namíby, protože mi to přijde, že prostě my tady úplně pohodový život prostě v té Evropě nežijeme. No. Bohužel je to tak, no. Ještě bych třeba nějak zmínil, jak to vlastně pro člověka, kdo by s sebou letěl třeba poprvé, tak jasně letíš z Prahy nebo z Vídně. Mm -hmm. letíte od... Z Vídně. Z Vídně. A je to přímý let, ne? Je to, to přímý let, není přímej let, přímej lety do Namíbie v podstatě nejsou vždycky, je to s jedním přestupem, jo. My jsme teďko vychytali vlastně z Ethiopian Airlines linku, můžete letět samozřejmě z Prahy, ale je to asi o 5000 dražší, protože když jste letiště neví, co si má říct za letištní poplatky, přijde mi to prostě pošahaný, ale je to tak. A lítáme z Vídně, letíme do Addis Abeby, což je asi 6,5 hodiny, tam je 3 hodiny pauza a pak se letí přímo do Windhuku, což je 6 hodin. Takže vlastně sice ten let jako neskrátíte, protože to je prostě 12 hodin, jestli letíte o tam teď, nebo o tam teď. Ale jde o to, že tady vlastně máte v půlce tu pauzu, takže nesedíte 12 hodin v letadle, což je jakoby hmm. velice příjemný i ze zdravotních důvodů. A potom vlastně uh, ty Etiopci lítají zase z těch viktorinných vodopádů, to znamená ze Zimbabwe zase zpátky do těch Adis Abeby a do Prahy. Jinak vlastně musíte absolvovat cestu do Jižní Afriky, hmm. takže klasika je třeba, že letíte v Praha, Dubaj, Dubaj, Jižní Afrika, Jižní Afrika na Míbě, Nebo prostě do Frankfurtu a z Frankfurtu teda je přímý let, ale ty letenky stojí úplně nesmysl. S Němcem hrozný servis, mají dneska Luhanza se schodila na úroveň Kondoru, což byla jejich nízkonákladovka. Lítají tam třeba Katarci, ale vždycky je to by víc přestupů a hlavně letíte 6 hodin do Dubaje a 11 hodin z Dubaje. Je to prostě hrozně, hrozně času strávíte v tom letadle. Takže za mě tohle je nejjednodušší. A vy, když se přihlásíte, tak my vám vlastně zařídíme přes tu Stella Travel Agenci letenku, pošleme vám, co máte sebou mít za výbavu. Samozřejmě, že můžete s náma komunikovat, když někdo letí poprvé, je z něčeho vyděšený, pošleme vám, co máte mít za očkování. <těk> Platíte vlastně účastnický poplatek za průvodce a pak všechno v nákladech, tak jak to pořizujeme. To znamená, že to není balíček, kde my máme provizi na ubytování, na autech, na, na letenkách, na všem, ale prostě vy zaplatíte za průvodce. A zbytek je za to, za co se to koupí, tak to za to vlastně dostanete, ale zařídíme to celými. Takže letenky, uh, ubytování, kempy, uh, uh, pronájem auta, všechno vlastně máte zařízený a opravdu přijdete jenom s Baťovém na letiště, odletíte a vlastně jedete s průvodcem celou dobu uh, s tím, že vlastně uh, máte zajištěný, zajištěný ten program té trasy a uh, je to prostě něco, co funguje bez toho, aniž byste vy do toho museli prostě jakoby vnášet nějaký čas. Hmm, to je super. A, hmm, tam vlastně přiletí, že? to letiště tak nějak záleň do loďku, podle mě. Je to 45 km, je to zhruba asi hodinu, protože v, Namíbi díky těm zvířatům se jakoby nedá jezdit úplně rychle. A opak se vlastně půjče auta, ty auta jsou vybavení, je tam lednice, jsou tam dva stany a v podstatě všechno vybavení, co potřebuje, jsou tam židle, je tam základní Tam, cof, je cof, dětá, tam, dětá, tam dětá, taky i spacák, když někdo prostě může si přivez samozřejmě svůj, ale je tam vlastně úplně všechno na to, abyste v tom autě mohli těch 15 dní. Takže tam v podstatě dáš svůj kufr, nakoupíš si jídlo. a... Jo. Vždycky máme dělání, takže při příletu je ubytování a při odletu je ubytování. Tak. Tady u té akce, co se jede ta bocovaná, tak jsou myslím na konci čtyři ubytování, protože je tam právě přejezd do té. Tý... Zimbabwe, kde už máme vyzkoušený, že přejiždět tam autama přes celnici je nesmysl, to je prostě na půl ne, takže tam je vlastně zajištěný šatl. Samozřejmě je zajištěný šatl pak ty jakoby na to letiště, když se odlítá. Celá ta akce, si myslím, že asi 16, 16 dní vlastně plus dva dny let. No. No. To je že tak, no. Především, že to jsme nám ještě zmínili pro někoho, kdo tu na mýby fakt nezná, Není to o ježdění v těžkém terénu, takže může jet i někdo, kdo nemá zkušenosti s terénním autem, od toho je tam vlastně průvodce, aby vám řekl, co je potřeba zařadit, na co je to potřeba jet, ale není to jakoby ježdění v těžkém terénu. To auto 4x4 tam máte, proto abyste se dostal, kam se normálním autem nedostanete. Jezdí se tam samozřejmě i na redukce, jezdí se tam místama s podluštěnýma kolama, ale není to nic, co by nezvládnul normálně řidič, který je nějak vyježděný. Není to samozřejmě pro lidi, kteří mají půl uh, roku řidičák. Jo. Ale jestli jakoby normálně řídíte ta auto, mh, tak vlastně tu zkušenost s tou čtyřkolkou nemusíte tady pro ten typ té výpravy jakoby a priori mít. Samozřejmě je dobrý, když o tom člověk něco ví, ale není to jako podmínkou toho se týhle tý poznávací safari výpravy jako zúčastnit. Jo. Vždycky je dobrý, když aspoň je, jezdí třeba lidi, že jedou čtyři kamarádi. Jo. Jedou vlastně v autě, to znamená, rozdělíte si ty náklady, pak vás to nestojí stovku, ale 50 na pár, anebo když jsou čtyři kamarádi, tak každý a 25 tisíc, což je zase úplně někde jinde. jo. Takže v takový té uh, variantě, že jedete čtyři lidi v autě, tak si myslím, že rozpočet nějakých 75 tisíc plus letenka. Hmm. Jo. Je to prostě Austrálie, Afrika, je to destinace, kam nepojedete za 20 tisíc, to tak je. Jo, když si půjčíte z třeďkový půjčovny nějaký auto, budete si to tam nějak pytlikovat, tak vás to možná může výjít o něco levnějc, ale jak jsem říkal, tam riskujete to, že když se něco stane, tak to fakt může být prostě opravdu fatální. Jo, tak jako sice je to nákladní, ale myslím si, že za to to stojí určitě. To je zážitek na celý život. Určitě a dostanete se opravdu na místa, kam prostě klasický turisti nikdy nejedou, protože se tam ani jakoby technicky nedostanou. A opravdu to, je, to, jsou místa, kde musíte jet ve skupině, protože tam, když se něco stane, tak jste tam prostě sami za sebe. Jo. A opravdu, opravdu, si myslím, že ten zážitek jakoby nic nevyváží a vždycky se říká, že nejlíp utracený peníze jsou prostě za zážitky. Jo. Ty vám nikdy nikdo nevezme a máte je na pořád. Takže z mého pohledu ty poznávací výpravy mají prostě něco do sebe a stojí za to se takovýhle akce zúčastnit. Takže to každopádně. No, takže kdyby to třeba někoho zaujalo, chtěl by se o tom dozvědět víc, tak to může najít zase na stránkách Offroad Guide. Může to najít na stránkách Offroad Guide, kde vlastně jsou všechny destinace rozepsané. Je tam vlastně na mě kontakt, takže bez problémů můžete zavolat. Telefon 602 29 299, jednoduchý. Máme vlastně speciálně jedny webovky na Namíby, to je www.namibia.experience.com, tam jsou vlastně rozepsané ty jednotlivé typy těch výprav a v novinkách je právě ta výprava, která se letos jede, ta na míbě Botswana. Takže tam taky jsou informace a nejjednodušší je asi vždycky zavolat nebo napsat a spojit se a říct si prostě o tom, co, co by vás zajímalo. Standardně jezdějí manželský páry, jezdějí i rodiny třeba s dětma od těch 12-13 let. Nemá smysl tam prostě tahat prostě malí děti, protože samozřejmě to výprava, která je on the road, to znamená, že jste na cestě a v tom autě jste prostě trtivou většinu dne i z toho důvodu, že v té divočině samozřejmě nemůžete někde běhat ven, aby vás něco neslovilo. Takže tam to má jakoby nějakou logiku to auto a není to o tom, že každý den jedete 500 kilometrů, někdy třeba jedete jenom 150, ale stejně v tom autě, kdy vlastně jedete, pozorujete zvířata, jste celý den, že jako pro malé děti to určitě není ale bez problémů jako pro páry, pro party, pro skupiny kamarádů, dá se to udělat třeba i jako firmní akce, taky už jsme to dělali, jo, těch variant je tam prostě spoustu, říkám, výhoda je, že ty auta jsou vybavený, takže vlastně nic nepotřebujete a když si to rozhodíte mezi čtyři lidi, tak vlastně i finančně to není tak náročné. Takže určitě se to dá, určitě se to dá zvládnout a určitě to stojí za toto vidět. Já si myslím, že jsme tady asi řekli všechno, každopádně určitě se ještě někdy k tomu třeba vrátíme zase v nějakých <coughs> dalších dílech. A no. vy nám napište, co byste chtěli za příští díl, možná třeba něco připravíme, možná se necháme inspirovat váma. A takhle to vlastně bude pokračovat. V každém díle se budeme věnovat nějaký jiný zemi, je to třeba jedna, ale můžeme třeba shrnout, něco, můžeme říct o té Aljašce, ještě něco třeba o Tomoabu, takhle vzít třeba tu Ameriku, určitě. A takže děkujem za pozornost a vidíme se u dalšího dílu. Vy to nezapomeňte sdílet, budeme rádi za každý sdílení, protože to je naše první dva díly tady to. A vidíme se příště. Tak jo, mějte se.